vernisáže autorky, která už běží. Jany James Bolar a její obrázky, které z velké části jsem se zapravili až přes moře severní. Irské moře. Jsou to obrázky rentovské, obrázky bakteriologové. Jsou tady tyhle dva. Protože na pozvánce stojí od akrylu enkaustice. Názvy k obrazům jsou někde tvořeny, tak koukáme. Seznamy jsou u občerstvení potom, takže když chtěl někdo konkrétně nás vidět. A teď už nebudu dát držovat svým projevem, předávám se tady, že mohlo to hrát. V podstatě od dětství nás klonil výtvarné činnosti, protože je Čech byl malý. A tam vlastně se ještě zdokumentovala právě v té dělené části. Co se týká motivů a námětů, tak ty je sbírala právě při pobytech v různých lokalitách. Je to takový, řekl bych, komunistický člověk a zajímá se o různé národní věci, tradiční kultury. A to všechno potom připravuje rozdíky práce. Aktuálně se věnuje enkaustice. Je to technika malování mozkem, grafikou, okým, plátno. Já jí děkuju za to, že tady tak krásně se nám předvádí. Já děkuju za to. Můžeme trepat, ale já si myslím, že se mám nějakou půlroční přestávku, jsem si dal. Já si myslím, že už ani není co dodávat. Možná prostě jenom to, že moje tvorba je hodně emocionální. De facto se vymalovávám z mé duše, z mých myšlenek, de facto se to pak moje děti. A je to, povídá to o mě, o mých myšlenkových pochodech, o tom, jak se cítím. Je to vlastně o tom mém životě. A já doufám, že to v mých obrázcích uvidíte a cítíte to a že se budete cítit velice dobře. Já bych řekla asi rozchod teďka. Považujeme tuto vernisáž za zahájenou.